International uvádí Vivarium. Dnes budeme předstírat, že jsme stromy. Budeme vysoké, nádherné, zelené stromy s opravdu dlouhými větvemi a svěžím listím. Tak se postavte. Co je ten šum? Ví to někdo? Vítr. Aha, vítr. A najednou? Je tu bouře! Nazdar, nazdar. Ahoj, jak vypadá hledání domů? Jo, jde to. Vlastně se to pořád táhne. Dej na mě, skočte potom, ceny letí nahoru. Jo, ještě dnes zajdeme za makléřem, takže... Ať to nepropásnete. Dobře, měj se. Kdo to udělal těm ubohým ptáčkům? To nevím. Možná to byla kukačka. Proč? Potřebovala to hnízdo. A proč si nepostaví vlastní hnízdo? Protože to je příroda, tak to dělá. Mně se nelíbí, jak to dělá. Je to strašné. No, jen někdy je to strašné. Molly! Ahoj, slečno Pírsová. Ahoj. Nazdar, mladá dámo. Pojď blíž. No tak dělej. Dělej, pan strom tě chce poznat. A tady jsi, tady jsi. Au, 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 au. Moje kůra, au. Ahoj. Nazdar. Jak mi jde hraní na strom? Docela průměrně. To je dobrý. Chudinky malý. Je to krutý. Tak, pojďte sem. No tak, měj trochu ohled, jo? Ty jsi jo? Schodil? Ne, já jsem je neschodil, já jsem profesionál. Profesionální pošuk. Ano, ale profesionální. Jednou si opatřím vlastní auta. Jen počkej, budu mít velkou, zablácenou zahradnickou dodávku. To zní nádherně. Jo. Vyměníš si tričko? Co? To tričko. Vážně? Ano. Kruci. Páchneš. Kritizujou mě. Tvoje máma je taky ta nejhorší pachatelka. Málo kdy tam je. Pořád je tam. To ona přišla s tím bytem. To jo. Dobrý den. Jenom se díváme. Ano. Něco hledáme. A vy jste? Já jsem Gemma. To je můj přítel Tom. Jo, zdravím. Gemma a Tom. Rád vás poznávám, he? Taky nás těší, Martine. Yonder je úžasný areál. Poklidný a praktický. Má všechno, co budete potřebovat a co budete chtít. A pokud jde o ceny, není divu, že jdou ty domy na dračku. Já vím, co si myslíte. Periférie. Ale v Yonderu je víc, než vidíte na obrázcích. Máme báječné lidi. Všechny možné lidi připravené se nastěhovat.
Bude to různorodá komunita. Něco odlišného, příjemná směs. Kde to je? Dost blízko. A dost daleko. Správná vzdálenost. Mohli bychom se tam podívat. Máte tu vozidlo? Kruci, bohužel jsme... Ano, máme ho tady. Výborně, vezmu si klíče, můžete jet za mnou. Mohli bychom si domluvit pozdější schůzku, jestli chcete, ale... Ty domy v Jondru možná nebudou moc dlouho k dispozici. Tedy není to přesně to, co hledáme, ale... Zřejmě to... Stojí za prohlídku. Dobře. Shodli jsme se. Šmária, Martine, ty jsi ale divnej a vemlouvavej preví. Můžeme? Jo, jdeme. Jdeme. Jondr. A už jste doma. Kvalitní rodinné domy. Navždy. Tak jo. Ať je to za náma. Fajn. Vítejte v Jondru. Díky. Číslo 9. Mnoho domů předstírá, že jsou ideální. Ale tyto domy skutečně ideální jsou. Prosím tudy. Příjemně teplé. To je. Ano. Jo. Obývací pokoj. Ten se má obývat. Budou vznikat vzpomínky v dostatečném prostoru mezi těmito stěnami. Pojďte. Jo, dobrý. Ano. Líbí se mi to, mám rád jednobarevný. Uvítací příbytek. Ne, já řídím. Třeba i jahody? To ne, taky řídím. Modrá pro chlapce. Máte všechno promyšlené. Číslo 9 není dům pro začátek. Tento dům je navždy. Dokonalé prostředí pro mladou rodinu. Máte děti? Ne, ještě ne. Ne, ještě ne. Hlavní ložnice. Jo. Následujte mě do zadní zahrady.
útulek přírody. Dobrý, je tu hezky. Jo. Jestli tu chceš žít, je tu spousta místa. A kdy se mají lidé nastěhovat? Martine? Martine? Haló? Pane? Auto je pryč. Co? Jeho auto je pryč. Fajn, tak odsud rychle vypadneme. Tak jo. Bohem! Ten pán byl zvláštní. Jo. Počkej, tohle není správná cesta. Je, tudy jsme přijeli. Ne, nebo je? Ano. Počkej. Myslíš, že to bylo tam vzadu? Jo, myslím, že jo. Jenom se podívám, co je tady kolem. Zase číslo 9. Neudělali jsme jen nějakou smyčku. Co je to? Počkej, nechali jsme dveře otevřený. Jak jsme se... Chceš, abych řídil? Ne, je mi fajn. Jo, je ti fajn, já si ale myslím, že jezdíme doslova dokola. Tome? Jo. Pust mě po volantu. Co? Jaký v tom bude rozdíl? Nech mě to zkusit. Chceš to zkusit? Jo. Chceš zkusit jet autem? Jo. Kolik ti je, 6? Jo, je mi 6, tak dělej, posuň se. Fajn. Tak si to zkus. Malou zkoušku s autem. A jedeme. Máš tu mobil? Ano. Něco se stalo? Ani na jednom není signál. Paráda. Tome. Co? Zase ta svinská devítka. Tohle v mém autě nedělej. Otvírám okno. Ty jsi pitomec. Jsem ve stresu. Tak jo. Jedeme, díky. Číslo 9.
jestli uvidím další řadu zelených domů, přijdu o rozum. To tady kruci bydlí. Tohle přece dojeli není jsme možný. Sem a prostě on to není možný. Odjel, takže zřejmě to je cesta sem a cesta ven. Přece ale my jsme jediní, komu ty domy krát. Přišli jsem do cesty. Ne. Je to takhle jen jsme rok. Už pětkrát, je za rok. Šestkrát. Správně, doleva. Já vím, co dělám. Ne, už nepojedu. Já vím, co dělám. Prosím tě, vyber si tenhle, jestli chceš. Já myslím, že bychom měli jet vlevo. Zase jsme na tom rohu? Tady už jsme byli několikrát. Došel benzín. A bože. Jo. Haló? Haló? Pojďme dovnitř. Žádná chuť. Zažil jsi někdy takové ticho? Ne. Pojď sem. Tak, drž ho dole nohou. Dávej pozor. Dobrý. Možná bychom měli sledovat slunce. Půjdeme přes zahrady, polezeme přes ploty. Co budeme muset, jo? My se odsud dostaneme. Thank you.
Je ti dobře? Jo. Musím se zastavit, počkej. Tome, svítí se tu! Co? Svítí se tu! Udělal. Vysílám kouřovej signál. Pane Bože, postarejte se o dítě a budete propuštěni. Je to kluk. Pomoc.
Někdo nás musí sledovat. Musí být nějaká cesta odtud. Všude je cesta ven. Gemo, kdybys neřekla ne na každý druhý dům, na který jsme se dívali, neskončili bychom tady. Tak za to můžu já? Jak za to můžu, Tome? Promiň, Gemo, já jenže už tady z toho blázním. Z toho jídla je mi vážně zle. Děsivej malej mutant. Změřte mě! Prosím, změřte mě! Jsem dnes větší? Ano, dnes jsi větší. Rostu rychle jako pes. Ano. Co je to pes? Už jsme ti řekli, co je pes. Hav, hav, hav! Ano, hav, hav, hav. Hav, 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 hav. Jsi zase uchvácená, máti? Nejsem tvá matka. A kdo je má matka? Bůh ví. Pes ví, pes ví. Hav, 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 Mňam, mňam. Nevím, proč to děláme. Nepřijedou, když jim chceme vyrazit mozky krumpáčem. Je to marné. Jo, jako psát na střechu pomoc, když tu letadla nikdy nelítají. Jo. Pozoruje. Ten kluk pořád jenom pozoruje. To není kluk. Kávu? Ano, jistě.
skutečný, je to jen divné svinstvo. Krabice je pryč. Vzal jsi krabici? Řekni mi to. Kde jsou kořeny? Tome! Kde je podloží? Kde je vůbec něco? Je pryč! Byla přímo tam, já stála tady, dívala jsem se na ulici. Tome, přestaň! Čemu, prosím, nech mě kopat, jo? To umím. Prosím, nech mě to dělat. Kopal si celý den. Celý den, Tome. Proč? Musí to mít dno. Musí to někam vést. Kam? Já nevím. Do Austrálie. Jo, možná. Nebo do pekla. Ne. Ne, tam už jsme. Já jdu ven. Jo, ale počkej na mě, půjdu s tebou. Ale máme jen jeden rýč. Tak si vezmu krumpáč. Teď se to odlamuje v hroudách, ale díky. Thank you.
autě něco páchne. Není to špatný, je to jako opravdový smrad. Všimla jsi z toho? Ano, ano. Líbí se mi to právě. To vdechuji. Předstírám, že jsem doma. Baterie funguje, šmaria. Tome! Je ti něco? Ukaž se. Je ti něco? Nemůžeme být pořád s tebou. Lidé jsou někdy rádi sami, víš? Rozumíš? Nebýt pořád spolu. Musíš to pochopit. Pust to z hlavy. Dobrou noc. Dobrou noc, Máti. Nejsem tvoje matka. Co zas je? Co chceš? Nakrmili jsme tě! Co ještě chceš? Bože, řekni, co chceš, co teda chceš? Přestaň! Nezvi! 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 Džemo, prosím, nech mě to dělat, ano? To je něco, co umím. Prosím, Džemo, nech mě tohle dělat. To je odporný. Prosím, nech mě tohle dělat. To Sklapni. Je něco, co umím. Prosím, Džemo, nech mě tohle dělat. Jsi hrozně hnusnej. Prosím, nech mě tohle dělat.
jsem hrozně hnusnej, víš to? Jsem fakt hrozně hnusnej. Budeš dnes kopat? Jo. Asi jo. Máš pocit, že děláš pokroky? Jo. Tak já jdu zase na to. Díky. Do postele. Poslouchej, do postele. Poslouchej. Dost. Do postele. Gemma. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Co s ním mám dělat? To je jedno. To je jedno. Tome! Já to jdu zavřít. Vyhladovím to. Tome! Tome! Gemma, zůstaň tu! Tak, vlez tam! Dělej! Vrať se do domu. Tome, Tome, Tome. Gemma, no tak. Dej mi klíč. Dej mi klíč. Necháš to tam, jasný? Nehraj si s tím, nekrm to. Nic s tím nedělej, necháš to vyhladovět. Nech mě vstát. Přimělo tě to dělat mu matku, ukládáš to večer do postele. Říkáš mu, aby se nedíval na grotesky. Tome, nech mě vstát. Je mi líto, ale nedovolím, abys tomu pomáhala. Jestli to nechtějí nechat umřít, přijdou si proto. Je to na nich.
odejdou. Máme tu jen sedět a čekat, až umře? On to nezvládne. To. Co? To. Ne on. Přestaň to říkat. Jestli umře, snad nás nechají odejít. Dobrý, neublíží ti, slibuju. Můžeš vylézt. Je mi to líto. Slyšíte mě? Já vás slyším! Slyším vás! Brzy se unaví a půjde spát. Taky bys měl jít spát. Hezké sny. Co je to sen? Je to... jako... když máš různé pohybující se obrázky v hlavě, ale nikdo jiný je nevidí. Nikdy jsem neměl sen. Tak. Zavři oči a zkus to. Že tam jste! Vy šmejdi umřete, slyšíte mě? No tak! Já vím, že jste tam dole! Však vy mě slyšíte! Já vím, že jo! Nedělejte, že ne! Já vás slyším! Vy šmejdi, vím, že jste tam dole! Jakou máme krásnou oblohu. Je krásné žít pod krásnou oblohou v krásném domě s krásnými domy všude kolem nás. Ty jsi taková záhada. Jsi záhada a já tě vyřeším. Jsem záhada! Vidíš ten mrak? Jaký má ten mrak tvar? Mraku.
Správně. Vidíš ten druhý mrak? Ano. A jaký tvar má tenhle mrak? Mraku. Ano. Další mrak ve tvaru mraku. Všechny zdejší mraky jsou tvarované jako mraky. Dokonalé. Odporné. Malé mraky. Líbí se ti mraky? Tam, odkud jsem. Přicházejí mraky všech tvarů a velikostí. Některé z nich vypadají jako obličeje a některé vypadají jako psy. Hav, hav! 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 Hav, hav! Hav, hav! Hav, hav, hav! Hav, hav, hav! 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 Viděl jsi chlapce? Ne. Ztratil se. No, to mi taky. Kam jsi odešel?
kde jsi byl dnes? Řešil jsem záhadu. Vážně? Co jsi objevil? Moc. Moc? Co třeba? Moc a moc. Potkal jsi někoho, když jsi řešil záhadu? Jen tebe, když jsem skončil. Potkal jsi ještě někoho? Koho jsi ještě předtím nepotkal? Koho? To nesmím říct. Zahrajeme si hru. Budeme hrát jako. Dělej, že jsem já. Klidně. Umíš dělat, že jsi Tom? Jemo, zůstaň tu! Mám udělat psa? Prosím, ano. Hav, hav, hav! Ještě někoho můžeš napodobit? Koho jsi potkal dnes? Dělej, že jsi ta osoba. Ohromená matko. Já nejsem tvá matka. Jsi ohromená. Já chci jít domů. Hloupá matka, ty jsi domov. Děkuji. Rádo se stalo. Myslíš to vážně? Nebo je to ironie? Jsi ironická? Ne. Ale ty to vážně neděláš ráda, že ne? Byla jsem zdvořilá. Proč jsi zdvořilá? Ze strachu? Patrně. Patrně. Musíš něco jíst. Zkusím to. Děkuju. Co je?
Proč jsem tě ho nenechala zabít, když byl malý? Protože jsi hodný člověk. Ráda hraješ tuhle hru, viď? Gemma? Gemma!
Gemo! Gemo! Tome! Gemo! Nemůžete ho takhle nechat. Možná je čas ho propustit. Pamatuješ si na vítr, Gemo, než jsme přijeli sem? Ano. Vítr byl skvělý. Nikdy mi nedošlo, jak jsem ho měl rád. Jsem rád, že se ti ten chlap postavil. Byla si tak nevrlá. Nevěděl jsem, jestli bylo správný přijít a mluvit s tebou. Byla si tak zamračená a roztomilá. Ani si nevzpomenu, co jsem řekl. Neřekl si nic, jen si stál vedle mě. A sakra, to vyděsí. Řekla jsi mi, že vypadám, že potřebuju panáka. Vypadal. Ty jsi řekl, že vypadám, že ho potřebuju taky.
a nemůžu. Nemůžu si vzpomenout, co se stalo pak. Jo, byli jsme. Ano. Byli jsme a byli. Tome. Tome, co se stalo potom? Potom jsem musel upadnout a vzbudil jsem se na tvým gauči. A slunce mi svítilo do očí, nic jsem neviděl. Nevěděl jsem, kde jsem. Vypadala si, jako když jsi vyšla ze slunce. Viděl jsem jen tvoji siluetu. A když jsem tě konečně viděl, došlo mi, kde to jsem. A pak jsi na mě promluvila. Co jsem řekla? Zeptala ses mě, jestli chci míchaná vejce. A víc už nic. Ano. Víc už nic. Měl jsem pocit, že jsem doma. Kvůli tobě. Jsem doma. Tome. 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 Tome.
Co to jsem? Co je tohle? Čím jsem já v tom celém? Ty jsi matka. Matka? Ano. Někdo, kdo připravuje svého syna na svět. Co potom dělá matka? Umírá. Teď jdi spát. Hezký sen. Chtěli jsme jen domov. Hloupá matka. Ty jsi domov. Já nejsem tvoje posraná matka. Prosím? Říkám, že nejsem tvoje posraná matka. Jak myslíš? Jondr. A už jste doma. Kvalitní rodinné domy. Navždy. Thank you.
ask myself, should I put my finger to the left? No. I ask myself, should I put my finger to the right? No. It doesn't really matter where I put my finger. Someone else will come along. Dance on what's been saying. It's just a complicated game. Yeah. It's just a complicated game. V českém znění Malvína Pachlová, Jan Škvor, Matyáš Císařovský, Filip Jančík, Václav Šanda, Mariana Franclová a další. Překlad Pavel Kříž. Zvuk Jiří Bartoš. Produkce Michal Běhounek. Vedoucí výrobního štábu Antonín Pospíchal. Dialogy a režie Veronika Veselá. České znění pro SPI International vyrobila Barrandov televizní studio AS v roce 2020. Gambler.